mám zpoždění, 3 minuty. Protože jsem si uvědomila, že v 5 hodin krmím, že jo, tak jsem to pak chtěla přepsat na 5.05 aspoň. Ale už jsem to nepřepsala, protože jsem si říkala, že to bych zase musela vymazat ten příběh. To jsem jako flikata, nebo se nějak lesknu. Tak helejte se, než sem naskáčete, jo. Ivo z Brna, dostala jsem od vás dneska pohled. Děkuji. Další poničci. To je vtipný, protože ten záchod, kde jsem si to nalepila, tak teprve teď tam začínám zase chodit. Včera jsem na něm byla a koukala jsem na toho bílýho poníčka a říkám, jo, toho mám od Ivy z Brna. Akorát, že nesmí to být bílej koník kvůli sluníčku. No, tak dneska jsem od vás dostala další kolik 4. Já jsem to ještě odložila v chodbě, no tak když tak to zítra vyndám. A pak jsem dostala ještě něco od někoho a pošta přijela 15 minut po nás, takže bohužel, no. Tak a děvčata, dneska jsem si již Daniele, vatnevíjava, queste solo per le ragazze, vai, se no ti devo bloccare, questo è solo per le donne, è il mio compleanno e qui mi si spogliamo, facciamo le cose nostre, dai che mi vergogno. Takže děvčata, přepnu zpátky do češtiny. To se tady připojil můj kdysi dávnej nápadník. A co vám chci říct? Dneska jsem si koupila 50 litrů vína v makru, proboha. 50 litrů vína. Daniele, mi sono comprata 50 litri di questo vino rosso oggi. Che sono matta. Ma te ne sei andato già? No, e che stai aspettando? Dai, vai, vattene via. Aha, Ivo, tak vy jste mi poslala balíček. No tak to bylo asi ono, ono to přišlo jako asi dohromady. Pohled a pak tam byl papírek, že něco jako pošta, kdyby mě pošta zavolala, jako normálně volá, tak bych řekla, že mě to nechá u sousedů. Ne, oni prostě nezavolají, zase jsou to asi zřejmě nějaký zase nový pipky. No, takže jako si to budu moct vyzvednout tak v pondělí. No, protože zítra už si to nevyzvednu a dneska to nejde, protože oni to vezou zpátky do Kolína ten den a pak to z Kolína teprve vezou zase do Týnce. Sindínko, krásný den. Vám taky. Cindy, fakt mi vrátili ten poplatek za zásilkovnu. Ježíš Maria. Ma che ti stai ridendo? Ma te ne via, ti stai dicendo. No, no, da ridere. No, to jsem říkala, že to nepropadne a já jsem úplně zapomněla vlastně, že jste mi poslala kód. Ha. Takže, děvčata, už je vás tady 19. Tenhle ten šémo se tady furt směje. Já mu říkám, ať vypadne italsky, že tady je to jenom pro holky. A on se tam směje. Dejke ty bloko, queste per le donne solo. Tak v pondělí to neva. Koho tu tu mám, to je za samca, i ta Liana pričmudlého. Tak, ještě se vám chtěla poradit jako i trik, jo. Pokud máte takhle 5 bradiček jako já. To je vtipný, protože tenhle ten zrovna, ještě mi bylo 20, kolik, 27, nebo kolika mi říkal. Víš, že když spíš, tak máš 2 brady a já. 2? Káťo, kdysi můj, to byl můj Ital, kdysi. Daniele, sto parlando di te qui. Se non te ne vai, li dico tutte le cose che hai fatto. A chci vám dát takový tip, jo. Pokud jste jako já, bradičkářka, a máte ráda roláky, ale nesnášíte takový ty roláky, co se vám úplně takhle přilepí sem a tady vám udělají 15 brad, tak udějte to, co já, dejte si pod to šátek. Ten šátek tady bude i trošku koukat, že to bude takový zajímavý. A on vám ten rolák takhle jako oddálí a krásně vám to jenom okopíruje ten ksicht. Já ho asi prostě zablokuju. Já jsem mu 3krát řekla, ať vypadne, že tady je to jenom pro holky a on tady furt odčumuje. Tak já ho prostě vyhodím. Nedá se nic dělat. Tak. A je vyhozený. A jako funguje to nebo co? No tak jsem to 2krát potvrdila, tak teda nevím, jako, protože jako vám chci ukázat, že. Tak, čekala jsem furt, jestli se ozve. Italiano mafiano, si čeká, že se začnete sklékat, takže bych vás všechno naštívat, nebo spíš očumat. No, protože ona mu umřela maminka a on mi dal vědět, jakože umřela maminka, tak já jsem, protože jsem jí znala samozřejmě, že jsem tam jako prakticky bydlela u nich. Takže jsem mu jako vyjádřila přímo soustrost a tak. A
on měl soukromý profil, tak já jsem jako, že ho požádala, abych mohla odepsat. No a tím pádem asi se nějak jako takhle propojil. No, to je taková story, to bych vám vyprávala, jsem ji chtěl vzít. On prostě, já jsem mu utekla a on... To je, jak jsem vám, pamatujete, jak jsem vám vyprávěla, že jsem takhle v Japonsku odhodila ten mobil, jak jsem to zvedla. Halo? Hello? Ne, moši, a tam se ozvalo. Tak jsem tě našel. Tak to jsem vyhodila ten mobil, to jsem vám vyprávěla. No. Každopádně teda jako, už jsem ho dvakrát vyhodila odtud. A furt se to tváří, že tady je, tak já to nechápu. No. Takže první, co je, máme dvě helmy jezdecký. Co zase to mám s těmi vlasy? Jo. A, ale to si koupil Jošík, víte kvůli čemu? Kvůli těm páskům tady, protože on na něco potřeboval ty pásky, tak si kvůli tomu koupil dvě helmy. A já říkám paní, nemohla byste nám to odstřihnout, ty helmy bych tady nechala. A ono to nešlo nějak opižlat, ona nám dá nějaký pižle. Tak to nešlo, tak jsme je dotáhli domů a já jsem teď si říkala, že si z té jedný, protože v té je takový polystyren, že bych zkusila, jo, tadyhle, že jsem si říkala, že bych si udělala jako, Cindy, vy máte příběh na tři životy, no, na tři jenom, tak snad vás teď nebude stalkovat, nebo mě stalkoval vždycky, on byl úplně posedlej, to bych vám musela vyprávět, to je fakt jako story, jo. Že i všechny moje ty kamarádky, ty byly úplně zoufalý, jo, protože on nemohl jako zkousnout, že už s ním jako nechci bejt, a když jsem se s ním úplně rozešla, tak on dostal lupenku, normálně jsem mu vloupala úplně hlava. A myslím, že už jsem vám o něm vyprávila, že si koupil ten jeden oblek od Prády a pořád vždycky... Vezmu si oblek od Prády. To je takový ten, jak právě se vám říká, že furt chtěl být bohatej. Strašně. A nebo aspoň jako předstírat, že je bohatej. No a tak tadyhle to, a já jsem si prostě říkala, že si jako udělám takovou bezpečnostní, westernovou jako helmu. No, on dostal lupenku. Všude se úplně takhle se mu loup, ale na hlavě, jako tady se mu takhle loupalo čelo, vypadalo to, že mu vypadají těch pět chlupů, co měl na hlavě tenkrát. No, tenkrát měl ještě 10, no. Teď si myslím, že nemá žádný, protože je oholenej dohola. Takže podle mě nemá vlasy. A to by nesnes, jako, že by byl, jako, že by neměl vlasy. No a co jsem to říkala? Jo, a doktorka řekla, že to má ze stresu. A jestli bych jako nemohla se k němu vrátit. Já jsem říkala, že nemohla. A on koupil teda dovolenou v Egyptě, tak jsem říkala, že to ještě zkusím teda. Ale málem jsem ho vyhodila z balkónu v Egyptě, jako jo. Z toho našeho pokoje. No, to prostě nešlo, ne. Takže konec. Pak zase něco vymyslel. A furt mě takhle stíhal, úplně... Hrozno. A to vám právě říkám, já jsem žila už v Japonsku a takhle, já to ukážu tady s tím pouzdrem na tenhle mobil, jo. A vůbec, aby on prostě jenom nevěděl, kde jsem, že on by byl býval schopný tenkrát tam třeba přiletět nebo něco, jo. A už jsem tam byla, já nevím prostě a to, a teďko mi zvoní telefon a tam se do telefonu, když ho vemete, tak se říká moši, tak já moši, a on, tak jsem tě našla, normálně fakt jsem takhle odhodila ten mobil, říkám, ježišmarja, co se děje, to zda není možný. No a pak někdo, nějaká ta kamarádka řekla, že už byla, že už to nedávala, že to bylo hrozný, že furt je prostě naháněl, uháněl a to. Takže mu prostě to číslo moje jako dala. No to bylo strašný. Jako já jsem s ním byla rozejtá několik měsíců a on najednou jako mě přijel navštívit a řekl mi. Já to nechci říkat italsky, protože si nejsem jistá, jestli tady jako furt jako není, jo. A on řekl jako, já si tě vemu. A já, prosím. No já si tě vemu. A já, a jako, si mě vemeš, jako, kam si mě vemeš? Prostě normálně, rozumíte, jo? Já jsem s ním nebyla, už já nevím, jsem ho neviděla několik měsíců a on se najednou objevil a řekl, já si tě vezmu. Ale já bych vám to řekla italsky, ale jako, já si nejsem jistá, jestli ho to opravdu vyhodilo, protože furt tady, nevím, jestli je bohatý, není určitě, nevím. Teďko zdědí po mamce byt, jako, to je super, jo, protože ten byt je
50 metrů od moře v Itálii, jako fakt na hezkém místě, jako jo. No, to už asi nejsem jeho osudová žena, protože tam má fotky s nějakou blondýnou. Není teda hezká vůbec. No, jako, možná pro ně je hezká, ale není hezká. Prostě není to jako žádná krasava. A já dokonce mám někde fotku. Přesně fotku z toho dne, kdy on mě viděl a úplně se zjančil. On se do mě zamiloval na první dobrou. A já úplně přesně mám fotku a já jsem měla na sobě takový zvony šílený, černý tílečko a měla jsem bandánu černou tady s bílým netopírem a dva culíky. A on se úplně do mě zjančil, on byl úplně jak šílený. A já jsem byla u kamarádky, jakoby na prázdninách a normálně jsem jako pak odjela a on jako přišel a kde jsi jde? No už odjela. Cože, jak odjela? A byla jste za něj vdaná? Ne, za něj jsem nebyla vdaná, ježišmarja. Blázněte. Počkejte, musíme začít, nebo už bude tma. Helejte, pak Jošík, protože já jsem furt čekala, jestli se ozve Pája. Pája se vůbec neozvala, jak jsem myslela, jestli třeba nebude v hrobárně vůbec. Tak jel se mnou Jošík. A tohle, co jsme scháněli, jako tyhle ty na uši, že jako si vememe klobouk a tady to budeme mít skovaný uši, jo. Tak já nadšená. Tak to je síla. No to je jako, to je delší to povídání, jo. A to je fakt jako úplně blázen. Hele, a to ještě vám, no taky musíme vybalovat, jsem vám ještě chtěla říct. Jsme spolu byli, on prostě jako, že byl hrozně jako, on prostě chtěl jako budit zdání, že je hrozně jako bohatej, důležitej, má prostě super babu a tak, jo. Tak já jsem byla docela asi hezká v té době. A tak jako jsme šli na nějakou diskotéku. Jo. On prostě jakmile třeba někdo řekl, že ježiš, já to nebudu vyprávět, kdyby tady byl, tak on by to třeba pochopil, to byste museli vidět. On byl hrozně zamindrákovaný, úplně extrémně zamindrákovaný, protože prostě byl mrňavej, měl křivý nohy do O, nebyl teda jako bohatý. Helejte, koupila jsem si tuhle košili. Já vím, že košil mám tři prdele, jo, ale mně přišla jako vtipná tím, jak to má takhle odsvočkovaný. A vzadu to má ten kovbojský jako do špičky. A jak má ty stříbrný takhle jako cvoky, no. Tak jsem si říkala, co, tak budu mít o jednu košili víc. Hele, s ním je tolik příběhů, to bych vám musela vyprávět. To stačilo říct, jako že už tě nesnesu, už se s tebou rozejdu. A už jsme byli v Monáku, a už jsme byli tamhle, a už někde jsme jezdili. Tak já jsem to vždycky ještě chvíli vydržela. Jsem potvora. No co? Měl dá pokoj. Jeho blbost. No. Já myslím, že už tu není. Jsme zvědaví, povídejte. Já nevím. Já si nejsem jistá, jestli tady není. Počkej, to musíme rozsvítit. A to on by měl radost teď, že mám břicho velký a tak, to určitě by řekne. A ty kryšu ta lapánča. Jsme si tu tato, to, tu, tu. Dnes tu nikdo ani nákupy nesleduje, jak je pravíte. No, tak já už přestanu. Tak, helejte, co je tohle? Jo, počkejte, no to si musím vyzkoušet, jo. Helejte, to je úplně největší kau v dnešního dne, jo. To jsou ty nejoblíbenější moje rifle z toho HM-ka s tím zipem na boku. Jak vám furt o nich bájím, jo. Ale tohle píšou, že je velikost 44, jo. Takže jestli jako opravdu je to 44 a mě budou velký, tak někdo z vás má šanci je získat, jo. Protože to je prostě, ty jsou ty nejbombovější. No nohy do O, ale jako masakrozně, jo. To jako, ten, kdyby set na koně, tak z něj v životě nespadne, jo. Protože ten normálně by ho obkroužil úplně dole, by si takhle spojil prsty a no, opravdu, jako šílený. Já bych, mě se, jako, hele, on kdyby mě fakt tak dlouho neuháněl, tak já bych nikdy nebyla, jo. Hele, čepička další. Další čepička. Tam ta se mi osvědčila, protože prostě můžu mít ten cuk, takhle ten. A tak jsem si říkala, jak si ještě jednou do té stodoly. Teďko mám ty vlasy moc nahoře, jo, ale jinak jako do stodoly dobrý. A nebo jí možná dám mumu, když jí bude chtít. No. No vidíte, já jsem si něco i chtěla zkoušet. Hele, džíny, roztrhaný džíny normálně. Velikost, ty vole, 56, jo. Ale jaký jsou, jo, sledujte. Normálně tady jsou roztrhaný, tady taky. A tady mají tyhle ty cvočky. Počkejte, jak tam ty cvočky, co jsou tam nalepený, jo. Tak to je hustý.
Já se za břicho popadám z těch vašich story. No ne, nevím vás, ale okouzl, když se s ním byl. Neokouzl, uhnal. Není to, už koukala jsem do těch 33 sledujících. Jo, opravdu, já tady furt jako viděla. Chudák jsem ho vyhodila. Ten mě určitě zablokuje. Protože já jsem se ptala, jakože, co se stalo mámě, že doufám, že jako netrpila a tak. A on mě, místo aby mi nějak odpověděl, tak on nahrál jenom vzkaz jako uslyšíme se, až bude větší klid. A já, to je jako pro mě vzkaz? Tam jako 56 to jsou pro džojíčka. Máte skvělou náladu. No ne, to nemám. No, mám takovou náladu pořád, tak to mě jako, že když mi sem vleze a nechce odejít, mu to třikrát říkám, on se strašně chychtá. No. Ale myslím si, podle toho, jak jsem ho viděla, že mindrák mu zůstal, protože evidentně chodí do posilovny, je úplně jako nabušený, má vohlenou tu hlavu a tak. Takže podle mě on jak je mrňavý a má ty křivý nohy, tak si to jako kompenzuje, že aspoň jako nabušený, jo. Ale nevím, tak hele, on potom, on byl policajt, on byl, nebo až potom byl, já nevím. A on prostě sister, jako, jak byl mrňavý, jo. S těma křivejma nohama, tak on ho nikdo nebral vážně. A jednou jsme někde byli na nějaký diskotéce nebo něco. A já nevím, co tam někdo prudil, nebo já nevím, už jako, a někdo na něj něco asi. A on už byl tak zoufalý, že on normálně vyběh v vestítory Práda. On vždycky říkal, vestítory Práda, to je jako oblek od Prády, jo. A on takhle vyběh, vytáhl toto a policia di Milano, policia di Milano. Takový skřítek tam kvičel policia di Milano, tam takový italský ranaři. A jako, jdi do prdele ty policie di Milano, jdi do prdele ty policie z Milano. Rozumíte, to bylo někde úplně někde v jiném městě. Helejte, tyhle gatě jsem koupila. Jestli tady je, tak vás zabiju. Policia di Milano. 42. Mně přišly super, jako, že jste chtěli nějaký celošedej styling. Helejte, jaký jsou krásný. Ale nevím, jako jestli mi budou, no, teď se nebudu tady slíkat. Policajt ze Saint-Tropez. Přímnový policajt, to je fakt figura, no, fakt figura do filmu. A ještě jako, ne, mě vůbec, on, opravdu nekecám, on mě fakt uhnal. Jo, on byl prostě tak, jako, jak to mám říct? No prostě tak mě uháněl a uháněl a uháněl a furt mě někde něco a tamto, až mě uhnal. On ho nikdo nebral vážně, ani vy ne, co? No. Ne, ale jako chápete, jo, že jsme rozejtý a on o 5 měsíců později najednou se vynoří a on řekl italsky. Odečízo, io mi ti sposo. Io mi ti, jakože, já jsem, rozhodl jsem se, že já si tě jako vezmu, jo, jako. A já, jako si mě vezmeš, jako, kam, jako, nebo co? Jsem nějaký balík, nebo co? No, tady mám na mimino věci, na to naše mimino, jo, hromadu věcí. Pak ještě mám černý džíny zase, jo. Tyhle, ty ani nevím, to jsem ani nenašla velikost, počkejte, jestli tady nějaká. Ale já prostě jsem si říkala, že chci si koupit nějaký větší černý džíny a něco, nějaký jako projektík bych chtěla. A tadyhle ty jsou taky nějaký velký, jo, a nějaký jako projektík. Něco bych prostě z nich chtěla jako slepit, spatlat a tak. Jo, fantoci. No, to zase úplně fantoci, jako ne, no. No, helejte, no, pak jsem koupila si. Ale to je taky na takový jako projektík. Z toho bych chtěla Joyčkovi něco udělat, jo. No, to není asi možná úplně marný. No ale každopádně já jsem z toho chtěla Joyčkovi něco udělat. Což já se do toho jako vejdu, jo. Prosím vás, tak není to takový, že bych tomu jako třeba jezdila. Už se do toho vejdu, to jsem sama sebe překvapila, já jsem myslela, že se do toho nevejdu. Mě tak bolí ta ruka, to je strašný. Jo, to není úplně marný, asi, já nevím, jestli je to takový naježdění nebo ne. Tak asi bych v tom, no. Tak, sledujte, jo. Někdo růžová, někdo, kdo chcete růžovou, jestli chcete, jestli nechcete, tak. No vidíte, to se zrovna hodí pro Daniela. To exclusive for you. Pro tebe jsem moc exkluzivní. No já vám řeknu tu další story, jako jo. Tak jakože jdeme na nějakou úplně super diskotéku.
to zase někde vy to, že to prostě, když byla někde jako super diskotéka, tak on musel tam jet, aby mohl říkat, že tam jako byl. Takže jsme se tachtali hodinu autem na nějakou super diskotéku, jo. Jo, kdybyste někdo chtěl, růžová mikča, krásná, je, helejte, je velká, široká, jo, to jak já mám ráda, to bude nějaká XL velikost, jo. Kdybyste ji někdo chtěl, tak můžete za kilčo. No a tak tam přijedeme, jo, na tu diskotéku v tom Bouráku a ve vestí tudy Práda, jo. A já jsem měla na sobě, počkejte, jo. Já jsem si šila, jo, a tadyhle jsem měla na sobě, počkejte, to vám ukážu, já jsem si šila, to jsem si udělala takovýhle střih na takovýhle gatě, jo, a já jsem si prostě, to je vlastně jenom, to jsou jenom dva kusy látky, takhle jsou do gumy a jsou strečový a dlouhý a to. Ale v té době, to je opravdu třeba možná 30 let zpátky nebo 25 let, jo, tak byly takovýhle pěkný, jako jsou tady. Jo. A k tomu jsem měla topík, jenom takhle krátké, protože já měla to břicho vymakaný. No a tak jsme přijeli na tu diskotéku a dostali jsme nějaký čísílka. Alenka chce, no výborně, Alenouško, už tady něco máte, tak aspoň to, výborně, tak šikulka. Tak to přibalím, aspoň nebudu posílat jenom jednu věc. To růžový, ano. To je triko, jak na zavolanou, to jste koupila, že to bude ten ex. A oni nám dali nějaký papírky a pak se ukázalo, že na té diskotéce se jako hraje hrajo. A tak já jsem třeba tady měla nalepený 56 a on 25 třeba, jo. A prostě, když se někdo někomu třeba líbil, jakože kdyby jako on měl 25, kdybych já byla holka, líbil se mi on, 25, tak jste mohli tý 25 se jako napsat vzkaz a dát ho disc jockeyovi. A disc jockey třeba čet. 25 má vzkaz, že bla, bla, bla. No a teďko, já tam jako vařila, že jo. A teď každou chvíli se, tak já řeknu, že jsem měla 13, jo, to je lepší no, pro mě na zapamatování. A teď se ozval třeba, někdo zdraví 13. A on jako, a pak, to už bylo po několikátý, a někdo tam řekl, že 13, chtěl bych být tygrem, který tě uloví a sklátí, nebo něco v tom smyslu, jo. A teď já, to je sranda, ne. No a teď jako najednou se jako rozhlížím a Danielek nikde. A já říkám, to je divný, asi šel na záchod, že by mi to neřekl. Jo, prostě tam daf lidí, jo. Tak co myslíte, ten Pičus, co udělal? Pičus byl tak žárlivý, že normálně se do auta a odjel, jako my tam jeli hodinu z baráku a on normálně mě tam nechal. Chápete, jo? Chápete to drama, když jsem si měla vybrat, kdo mě odveze domů z těch davů tam. Stačilo, že 13 zebra přišla o odvoz. Našel by si nějaký tygřík, který by jí odvez. No chápete, on byl na hlavu, prostě on byl fakt normálně psychopat. Tak, další, nemůžeme tady vykazat. Chtěli jste něco jako béžovýho, tak mně se tam nakonec zalíbil tenhle svetříček. Je to biagíny. No, je to polyakryl nebo co? Cože? Já čekala, že dal někomu do držky. Jo, ten jo, když měl asi 1,60 m. Komu by asi tak dával do držky. On by možná tak vytáhl, že to. No, on měl takovýhle reakce, no. On prostě byl žárlivý, že jako jemu nikdo nic nepíše. Tak takovýhle svetříček. Kdybyste to někdo chtěl, já ho stejně nosit nebudu. Jo, je pěkný, je to pěkná barva. Vy jste chtěli něco právě, abych, že jo, udělala nečernýho. No, když tak ho budu nosit takhle jako na ven. Zase ten někdo, kdo má rád ten sal. Prosím vás, na YouTube mě pořád vypisuje nějaká ženská, nebo pořád napsala. Tak jsem tady dlouhou dobu nebyla a vidím, že kvalita videí je pořád špatná. A já, a co jako je na ní špatný? Co to je za velikost? Na mě, když to vidíte. No, píšou S-ko a tak to vidíte, já mám M-ko 38. Je to celý stretchový. Co je zase tohle? Jo, tohle jsou zase další ještě obří kalhoty. Na nějaké ty moje projekty. Už jsem zvědala, jestli někdy na nějaký ten projekt vůbec dojde. No a pak tyhle gatě. To jsou takový ty, jak jsem vám už jsem tady koupila. To je CAčko, jo? Aha. To jsou jako, ježiš. Jako do gumy.
No, tak oni mi asi nejsou. Mně se zdálo, že jsou jako tak. A právě se mně líbily, jsem si říkala, že s něčím dlouhým by možná nemuseli být marný. Možná se do nich vejdu, když nebudou mít ty manchestráky, jo, tak uvidíme. Když se do nich nevejdu, tak... Tak to. Jo, to bylo vtipný, ne? Jošíček tam hrabošil, pak už hrabošil i ty na děti. To byste už neoblíkla? Dík je strečovej. Pak se mně líbilo tohle. To je nějaký triko, což je XL 42-44, jo. Hrozně se mně líbí ten matroš. No je to vevnitř jako příjemný, jako mikina. A zvenku ne, zvenku je to takový jako hejbačko jední, jo. A se mi to líbí. Jsem přemýšlela, že bych to šmykla, dala bych tam nějaký zipík. A možná to bude mít dlouhý rukávy. A že bych to měla jako takovou tuniku. Ale je to pěkný, no. Je to příjemný a zvenku je to právě takový, víte co, jako zvenku je to takový, jako kdyby umělotina, že mi přijde, že se to jako nezničí, že se na tom nedělají žmolky a tak. A vevnitř je to ale měkoučky. Že bych si to jako oblíkala, já se bojím, že to zprasím. No, už jsem to asi zprasila, zbytečně. No má to vycpávečky, no tak ty můžeme vyhodit. Jo, holky s Danielem, to je příběhu, to byste nevěřili. No a teď má tu blondýnu, že to jako podle mě furt má takový to, že musí mít jako nějakou, jakože, jako to. A on v Miláně má vždycky, a tam chodí modelky, tam chodí modelky. Tam jsem byl, tam chodí modelky, tam já jsem byla, no jo. Ten kdyby věděl, pane bože, že já jsem procestovala celý svět a že nepracuje, že jsem bohatá a že mám tady 10 000 šanelek, tak ho raní asi. Chudák. Nemá sem líst, že? To je jak můj starý. No, tak to máte dobrý. Akorát, že vy jste s ním evidentně vydržela. No, když tam nebudou ty vycpávky příšerný, tak je to nakonec takový pěkný. Ale podle mě by se to víc užilo, kdyby fakt tomu šmykla tady zip a tady bych třeba udělala nějaký kapsy. Nevím, tak se mi to pozdávalo, jak jsem to prostě vzala. No a teď jsme hrabošili a už bylo jako, že už jsme odcházeli a já říkám Jošíkovi, no to je skandál. Ani jedna lepka, ani žádná Amerika, jakože americká vlajka myšleno, jo. Já říkám, a vždycky v nějaká vyleze, aspoň úplně na konci. Počkejte, já se musím podívat. Počkejte, já se jenom zeptám, jestli Joik baští. Joik, vadaj džubu? Joik, vám mýta? Tak a my teď se tím to... Nige naj? Nige naj, že to kasi já. Ach bože, já bych potřeba se podívat na Joíčka, děvčata. Já mu říkám, hlavně mu to říkám, podívej se za chvíli na Joíčka, jestli nestojí vevnitř, protože má žrádlo venku a mě truhla. No, jsou běžný takovýhle žárlivci. Předtím jsem měla takovýho žárlivce, že... Vlastně já jsem to jako nevěděla. A pak jsem zjistila, že on normálně, když jdu třeba na nákup, jo, tak on chodí a chodí jako za mnou. Normálně chodil kontrolovat, jako kam chodím na nákup a co tam dělám a tak. Ale Adriánka píše, že holky, vydržte, já to chvilku típnu. Je venku a že... Víte, co on je, když takový truhlíček, že on by stál vevnitř. A nenažral by se, no, tak naštěstí teda vevnitř není takto. Doufám, že mě slyšíte. No, vrátím se k té lepce, jo. Já jsem vám řekla, že jsem si koupila 50 litrů tohohle vína. Jo, to jsem řekla, ještě jsem to stihla jemu přeložit do italštiny. Slyšíte mě? Jo, srdíčka, jo, slyšíme, tak dobrý. Tak a říkám Jošíkovi, no aspoň vždycky na konci, hele, a úplně na konci, normálně nějaká ženská tam hrabala, takhle to odhazila, co nechce, nenu, jo, a odhodila koudle krásnou lepku. No. Ta je co, ještě s dlouhýma rukávama. Žádnou s dlouhýma rukávama nemám, ta je boží. S těma zelenýma očiskama, vejdu se do ní. Vejdu, no dobrý, vejdu. Tak super, a ta je, já jsem ji ani pořádně neviděla, 0,3. Up to no good. To je dobrý, má šátek, jako nosím já. A ty zelený oči, to se mně líbí, já mám takový zelený ty aviaty, tak ty si vemu k tomu. Tak říkám, no tak vyda. A já říkám, že to je divný, vždycky aspoň úplně na dně nějaká je.
Hele, kdo pak se nám vrátil? Maggie Pink. No jo, ta reaguje jenom na lepky. No. Pak ještě jsem si vzala tohle triko. To je úplně obyčejný hnědý, jako na ježdění, zase nevím, jako. Teď jsem se dívala, že mám asi tak 3 miliardy. A ještě tohle jsem si ještě vzala jako na ježdění. Že se mi líbí třeba tady k těm jako manžestrákům nebo tak, že je takový jetý a má hvězdu. No, tak. A je takový jako lehký. No, takový lehký. No a pak tyhle semišky. Ani nevím, jako, jsem se ani nedívala na velikost nic, já jsem si spíš říkala, že natřásně. No asi bych se do toho nevyšla, ale Baju chtěla nějaký kůžáky a tyhle ty jsou super, jsou malinký evidentně. Tady je nějaká velikost bohužel zašita, ale tak to vidím, jako, že to je mrňavý. A já jsem si říkala, že z nich bude hodně třásní nebo tak něco, no. No, pak tady mám tohle. A tam jsem si říkala, že já bych potřebovala ten ateliér. Já jsem říkala, Šiko, jestli si tejko jak tu stodolu. Já se na to tak těším, v neděli odvezou tu slámu. Teď jsme tam dali těch 2,5 tuny těch peletek. A prostě vlastně tam, co byla sláma, tak tam, když se bude dávat teďko seno, tak se nám seno vejde do jedné půlky. Ty pelety skoro nic nezaberou. A já si tak... Nevím, kdo tady běhá. Já jsem si tak říkala, že by se mi líbilo sám udělat ten ateliér. Já potřebuji prostě velký prostor. A tady do toho, že bych si dala kůžičky. Takový ty zbytky, jo? Že v tom to vidím, co tam je za zbytky. Já to tady furt někde takhle mám. Teď třeba jsem začala Joíčkovi něco dělat. Vůbec nemůžu přijít na to, kam jsem to dala. Jako. Nevím, debil. A ještě to mám i růžový. No, když tak to vyhodím, když to nebylo použil. No, pak... Děvčata, tohle sako, jo, to je úplně masakrózní. Velikost XL. Prostě to je, víte co, kohoutí stopa, prostě stará, dobrá, ale i se mi strašně líbí, prostě jak jako má tyhle kapsy takhle, tuhle. Tady to má takhle udělaný, vidíte, to je jako úplně nechápu, co tohle to tam jako, k čemu to jako je dobré. Jako asi, když to máte rozepnutý, jako abyste to měli jako tak. A jo, šikne, no to je ti veliký, protože si spadly rukávy. A no, tak to já vím, že je mi to veliký. To je jako v pořádku. Ale to tam jako nenechám. Prostě. Jo. A tohle je odepínací, takže schválně, já jsem čekala na vás, abych to odepla. Hele, aby on nečuměl z nějakého jiného mobilu, jako jo. Třeba od TC Blondýny, kdo jestli to není Češka, teď tady bude čumákovat. A to zase by asi nebyl tak blbej, že by jí říkal jako koukej na Cindy, že? To je jezdecké sako, ne? No, myslím si, že je jezdecký, ale myslím si, že je to prostě stará dobrá klasika. A 45% vlna je velký, jo. Ale já jsem říkala, ty vogo, určitě byste se někdo našel, kdo bys to když tak chtěl. Je strašně příjemný. Jo, dívejte, rukávy má dlouhatánský. Je to fakt, nevím, tak 44 bych řekla. Jo. Má kapsičky tady. Možná, že je asi pánský, jo, ale absolutně vůbec ničemu to nevadí. Je úplně špicový. Nádhera. Ten matruš je strašně příjemný, protože to je 45% vlna. A ten zbytek není vlna, je to nějaký zase, že jo, umělý. Pěkný, ale veliký. Jo, na záznam se může dělat. A to se nebude čumě na záznam, co už. Zuzano, koukám, byste tady se přidala. Vy jste mě minule to, že strkáte hlavu do písku, poslala asi 5x, víte to. Já jsem si říkala, jestli to jako děláte schválně, nebo se vám tam něco zaseklo. To sako je nádherný, holky. Nikdo ho nechcete. To je špice. Hm. Helejte, jako jo. Já to tam kupuju, že je to super, že si to někdo koupíte. Tak helejte, tak další. Esko, tyhle ty krásný šatu, jakoby šatičky, oni tomu říkají zimní šaty, jo. Je to lehonkej matroš. Bych řekla, že
je to tunika, ale krásně tyrkysovoučky. To už jsem měla zaplacenou a ještě jsem je zahlídla, jak jsem se vrátila. Jo, taková tunika, já bych řekla, no halejte, jak je to pěkný. Jošik jinak Jošik dělá sashimi. No, to je jedno, že je pánský, to ničemu nevadí. Jo, tak halejte, svetříček tyrkysový, tady má dvě kapsičky, jako šatičky. Tak kdo ho chce, šup, napište si, kdo ho chce, někdo štíhlej. Je to esko, a tak vidíte, že já mám esko a vejdu se. Pěkný to je. No a pak to samý, ještě jsem si koupila bílý. A to jsem si říkala, že to budu nosit na ježdění. Jako. Má takovýhle, já nevím, takhle. Ale jako kdybyste ho někdo chtěl, tak si ho můžete taky vzít. Hlavně teda jako mě to tady nenechávejte všechno, jo. To co? Se prodal vlastně jedna mikina, kterou bych si klidně když taky nechala. No. No a teďko. Řetěz. Takovejhle. S dvouma těma hrabinkama. To je k nějaký kabelce, to je evidentní. Takže to je prostě jako řetězky kabelce. K tomu vínu, jo, abych vám to řekla. Tak já jsem vám říkala, že mě štve, že pijeme toho Merlota, toho Šeneta, jo. A že nejdřív nám ho vozilo Tesco. K Tesco vám chci taky něco říct ještě. Pak ho prostě najednou přestali vozit. Tak jsme si ho kupovali v Lidlu. Teď najednou ho nemají v Lidlu. A já říkám ještě Jošiku, no tak prostě ho musím koupit v Makru, tam ho mají. A teď jsme přijeli do toho Makra. A já říkám, kurňa, něco jsme tady chtěli koupit, co to bylo. Jsem říká, že v Makru, no to zase, jsem říkala, no to zase si nespomenu, odjedem. A pak říkám, jo, Šeneta, tak jsme se vybrali tam. A představte si, tam měli 5-litrový krabice. Jakože krabice, tenhle ten Šenet Merlot. 5 litrů za 470 korun. Normálně stojí ta sedmička, nebo kolik to je, 750, asi 109, když je ve slevě, tak stojí méně, třeba 90. Ale je to sedmička. A tady, a to není jako krabicový víno, to je vevnitř jako v plastu, je tam 5 litrů a stálo 470 včetně DPH, jo. A já hned, tak kolik si myslíte, že jsem si to koupila? 50 litrů. 10 těch 5-litrových krabic. A já jsem říkala, ty vole, jestli to bude nějaký jiný nebo něco. Říkám, to není možné, protože tam na tom byla i ta flaška, že to je jako ono. Tak už jsem to musela vyzkoušet, hned krabici jsem otevřela. Je to ono. Takže 5 táců, 4700 stálo jenom 50 litrů vínu. No, neskazí, no. Ale hlavně dlouho asi nevydrží, no. Že tam jako přijdete, zmáčknete a už jedete. No, halejte se. Jo, tohle ještě zase Jošík si koupil kšíry na psy, protože zase z toho chce tyhle ty, on z toho prostě tohle toho stříhá. Ale se říká, že to není škoda, tohle by možná mohl náš Benžíček nosit. Protože jak je dědeček, tak teďko se vyvlík se mumu a on je hluchej a skoro slepej, jo, takže oni jdou venku. On si ji vyvlík z obojku a jak nevidí, tak šel chudák na druhou stranu, jenomže on se třeba něčeho lekne a začne utíkat a neslyší a ona ho jako nechytí, že jo. Tak já jsem, to chci udělat mejdan. No zítra budeme mít mejdan. Mejdan. Tak já jsem jí říkala, tak mu dej kšír, jo. Ona, nikdy je neměla, není ani zvyklá. Já říkám, ježmarja, co si na to má zvykat, na tom není nic úplně, tak zase. No a ze všeho dělá drama u toho psa. Jo, pak jsem si koupila tohle. A to je asi jenom polepená nějaká jako kovová ta. Ale já jsem si říkala, tak ji polepili v mém designu. Tady evidentně je to jakože na peníze, ale já jsem si říkala, že možná do koupelny na něco. A nebo, protože mám hodně moc brejlí a mám je jako naležato a oni tím zabírají hodně místa, tak jsem si říkala, že když bych dolů dala něco těžkého a takhle tam ty brejle dávala, že to taky není úplně marný nápad, jo? Že bych je jako takhle zapichovala na to. Uvidím. Tak to stojí pár korun, ta krabička.
ten design je můj, že jo. Tak, nebo si tam můžu dát tadyhle třeba šroubováky tady v dílničce. No a pak tam měli takovýto pouzdro na mobil, co má řetěz. A já říkám, paní, pouzdro vám tady nechám, já chci jenom ten řetěz, protože jednak se mi líbí ten řetěz, že je béžovej, takový nemám. A jednak má tyhle ty moje oblíbený ty, jo. Takže vlastně jsem si takhle pořídila takovýhle pěkný řetěz. No je to jenom jako kousek, ale to mi nevadí. Jo, je pěkný béžovej, takový nemám. A někdy se může hodit béžovej řetěz. Mohli by tam dát víc, no. A nebo takhle třeba i nálamek. No, tak jako. Znáte mě a řetězy. To jako nikdy není jich dost. No a jinak Jošík teďko připravuje sashimi. No a teďko, děvčata, tady máme tu edici letní. Podívejte se, co měli. Ty moje letní hábity. No řekněte, není krásný zase. Až já každý den u toho bazénu, já už jich mám tolik. Ale prostě miluji, já v tom i spím. Pak v tom hned jdu vysílat. Pak v tom jdu vysírat po zbytek dne. Jakože jo. No, no řekněte, není to krása. No. Moje letní. Co je, prosím, sashimi? Jsem nevzdělanec. Nevzdělanec asi ne, ale v životě mě nenapadlo, že někdo neví, co je sashimi. Nebo respektive někdo takhle mladý jako vy. Tadyhle to má dole, nevím proč takovýhle. To tam asi dali, když to šili, aby se jim to líp šilo, nebo co, zapomněli to odendat, nebo tam měla být nějaká podšívka. Každopádně je to hezký, že? Ta růžová s tou zelenou. To zas budu v létě krásná. Dala bych si s váma večeři. Já s váma taky, Shinzo. Já jsem si říkala, že byste mě měla vzít na... Protože já absolutně neznám řeckou kuchyni vůbec. V Řecku jsem nebyla, což je, jako je vtipný, ale já si vždycky říkám, proč mám lítat za humna, že jo? Já radši lítám někde, co je daleko a říkám si, do Řecka tam si můžu zaletět kdykoliv se mi bude jako chtít, že jo? Na to nic nepotřebuji, ale tak radši letím prostě někam do Kambodži se stachtat a tak, jo. Tak, helejte, další. Oranžovej. Úplně jemná průsvitná fáčovina. Ani nevím, jestli se do toho vejdu. Asi jo. No, asi určitě jo. Jo, takže další. A to je opravdu úplně průsvitný. Takže krása, jo. Večer v 6 hodin, jak už vylezu z toho bazénu naposled. Nahatá si jenom oblíknu tohle k večeři. Úplně nádhera. No, vy znáte sushi? No, a sashimi to je to samý. Sushi je sashimi na rejži. Jo, když je to položený na rejži, tak je to sushi, a když je to jenom ta syrová ryba, tak je to sashimi, jednoduše. Halejte, tenhle obrovský, jestli si pamatujete, tak já takovýhle mám. A ten má ty kamy toho vyšitýho motýla obrovskýho. Ale já to prostě nosím i takhle obrovský. Mně to je hrozně příjemný v létě. No, já si nemůžu pomoct, já to prostě tyhle hábity miluju. Spíš znám jiný asijský kuchně, vietnamskou, tajskou, indickou, korejskou. Že je to v Praze dost drahý zajít na dobrý japonský restaurace. No, není to zase tak dramatický. Minule jsme tam byli a platili jsme asi 1500. Byli jsme překvapení. Hele, to má kapsy. Ježiš, tak to je boží. Já jsem si říkala, že nějaký třeba ten hábit bych vám jako pustila, jo, ale děvčata, asi z toho nic nebude. Já se těším, jak je v létě, budu mít každý den jiný. No a teď je tady ještě tenhle. Jo, a ta on je jakoby stejný jako ten růžovej, akorát, že je červený. Hm. No. Tady je další, to je nějaký taky na psa. Jo, to je taky na psa, to by možná byl na toho Benžíka. Nebo co? No asi je to napsa. No ještě si tam normálně... Počkejte, nevím, kam jsem to dala. No to už bude. Jo, ještě co? Jo, ještě tady je modrej.
Jo, to je taky stejný. Ten je taky stejný, má ty kapsy, akorát, že je modrý. No tak, já budu prostě nádhera. No a pak, děvčata, helejte, jo. Povlečení. Tady je. To je jasný, jo. Z druhé strany je nějaký debilní fotbal, to mě nezajímá. Vymletá americká jako vlajčička. A už méně vymleté toto. Jo. Tady je zase ten fotbal. Tak jsem si říkala, no, taky to třeba. Já to použiju. Tenhle je krásný, úplně vypadá to jak z britského paláce. Wow, no teď to já jsem právě. No já koukala jako blázen. Tak, pak tam byly tyhle gatě, děvčata, a já nevím proč. Já jsem měla úplně nutnou potřebu je koupit. Mně přijdou prostě úžasný, jsou strašně příjemný, to je takový semiš. Ne semiš. Není to semiš. Nikdo jiný by si... No nikdo jiný by si koupit USA povlečení. Proč? Já myslím, že by si ho koupil každý normální člověk. Sválně, počkejte, já si jdu vyzkoušet ty žlutý kalhoty. Ne, není to samet, je to prostě taková strašně příjemná jako chlupata. Není to samet, to jsem řekla blbě. Semiš, samet. Ani semiš to není, ale je to prostě hrozně příjemný, takový měkoučký. No já v tom samozřejmě budu vypadat jako mamut, jo, jestli se vůbec do toho vejdu, jo. Ale já nevím, proč mě ty kalhoty úplně uchvátily. A já jsem si říkala, ty prostě musím koupit, třeba je někdo bude chtít, nebo třeba je budu já chtít. No halejte. No oni jsou prostě úplně boží. Já vím, že v tom určitě vypadám jako mamut, jo, ale... No, ale oni jsou prostě fakt super. No, prostě jsou boží. Že jste taková kovbojka, přesně styl Cindy. Jako ty kalhoty, že jsou kovbojka, to asi nejsou. A helejte, jo, oni jsou fakt úplně... To je přesně, já tomu říkám 3D, jo. Protože když mám moje stretchový džíny a nejsou jakoby ty 3D, tak sice jsou na mě jako pohodlný a stretchový, ale takhle v nich nohu nezvednu, jako na koně. Jo, že do toho třmenu. A tak ty jsou boží. Je, ty jsou mi příjemný. No a pak, děvčata, jsem koupila tohle. To má být asi jako návlek, ale byl tam jenom jeden. Hm. Ale, helejte se, vestička. Hm. Ta tam byla taky jenom jedna. No tak to je boží. A už to mám jako kombinaci, to se k sobě hodí. No, no prostě jsem koupila hromadu krám. Ale ty hábity, z těch mám radost. Já si říkám, že si tam v tom jim spa. Že jsou ty kalhoty pěkný. Já nevím, jako jestli na mě, ale jsou strašně pohodlný. A nevím, čuče, já si myslím, že je možná budu je nosit. Jsou teploučký, pohodlný, sednou mi jak prdel na hrnec. Když si k tomu vemu nějaký dlouhý svetr černý, tak já myslím, že jako... Slušej mi, děkuju, Maggie Pink. No, ta zelená vesta je úchylná, že? To si nikdo jiný neoblíkne, než já. Když si ji vemu na vysoký černý džíny, který jsou do pasu, halejte, a tady budu mít tutu, tak jako já ji budu normálně nosit, to je boží. No, kdo by si to na sebe vzal? To bylo jako v karnevalu. To bylo to jako karnevalový. Karneval, narozeniny, kalhoty, bomba ze štíhlou nohy. Cože? Ne, mámo, to se pletete, to já mám takhle ze štíhlený nohy. Ne, že mě kalhoty ze štíhlou. Jak by mě žlutý kalhoty mohly ze štíhlova nohy? To já prostě jsem takhle ze štíhlená. Já se prožeru ke štíhlosti. Já teď snídám, ale jako pozor, děvčata, jo. Hele, je to divný. Je mě to furt vrtá hlavou a já mám pocit, že už tenkrát se to stalo a myslím si, že to bylo úplně stejný. Normálně já mám, jak jsem začala snídat, jo, tak já jsem teď měla vysoký tlak, že to víte. Normálně jsem začala snídat a já mám nízký tlak zase. Jako chápete to?
Děkuji, kalhoty. Je, Baju! Něco tady bylo, že jsem říkala, že Baju to chtěla. Ty tyrkysový šatičky, svetrový, ty nechcete? Jak jsem ukazovala. A ještě něco jsem říkala, že někdo... Jo, ty! Že jste chtěla ty kožený kalhoty. Já jsem koupila tyhle... Jsou semišový, že jo? Ale že jako rozstříhám. Jsou malinký. Pěkný třásně z toho děvčata budu. No, abych potřeba ten ateliér, je tady něco. Toho křiváka, jak jsem si teď zachránila, jo, tak to bylo šílený, to jsem to žušla. Ještě možná by bylo hezký tu vestu rozpárat a dát jí prostě sem jako zip, že ona by tím byla taková, víte, co myslím, jo? Ona by prostě nebyla tak taková úzkoprsá. S tím zipem si myslím, že by byla zajímavější, že by se tam dal třeba dát pod to bílá košile nebo něco, že by to bylo takový, jako víc použití by to mělo. A ještě si říkám, tohleto, když rozpárám, tak ona bude o tenhle kus delší. Ne, tadyhle jako... Hele, to je dobrý, ne, když jí dám zip. To bude dobrý, podle mě. Takže proběhla bez našeho vědomí víc odstuků? Ne, to bych vám asi řekla, ne. By víc odstuků, tak byste byli první, kdo byste byli se mnou jako na vycucnutí. Ne, teď to říkám, že se asi prožeru. Že jsem začala hodně žrát. Snídám. Jsem nesnídala celý léta, nesnídám. Jo, ale je mi to divný, že já se jako nasnídám. A prostě dneska jsme přijeli v jednu hodinu, Jošík už měl hlad a já nemám hlad. Jako. To je mi divný, že když se nasnídám, že nemám hlad. Normálně jsem měla vždycky hlad. No. A někdo z vás už se mi párkrát teď řekli, že jsem se jako vyštíhlila, což je jako úplně holej nesmysl. Právě protože žeru, že jo, tak se z toho asi těžko vyšším. Ale ta vesta, hele, já ji normálně fiknu. Dám jí zip. Co snídáte? No ten můj japonský toast. Jak jsem vás ho kdysi učila. Ten, jak úplně každý ho miluje a každý mu strašně chutná. A ten já můžu každý den jíst. A třeba večeři, víte, co jsem měla včera? K večeři? A to ani nemůžu říkat, že to bude hrbinka. No zase kakao a dva rohlíky, který si podélně rozpůlím. Takže mám 4 a namazaný máslem. A to byla moje večeře, jako jo. Vy máte jakouhle deku. Tak to já chci taky takovouhle deku. Takhle chlupa, takhle zelenou. Tak mě ji pošlete, já se z ní udělám rukávy. A límeček. No ale podle mě, holky, když to šmiknu a dám tam ten zip, jo. Tak... To bude, někdo zase řekne, že to je cuckatej hadr, že jo, to mě úplně, to mě může asi tak být uprdele zase. Ale že by byla jako fajná, ale úplně stejnou deku, teď pod ní ležím. No jako děláte si srandu, kde se veme takováhle, takhle chlupatá zelená deka. Brutálně. Horší věc je, děvčata, že teď to musím jako uklidit. Tak jako co je? Nikdo nechcete to úžasný sako a nikdo nechcete ty zelený šatičky tyrkysový, jo. To chcete říct, že to zase jako tady mě zůstane? Tak já dám mumu. Nevím, jestli ona bude něco nosit tyrkysovýho. Bude muset. Prostě to do toho narvu pod tlakem. Bíža. No, tak to je všechno, no. No, prostě hromada krámů, který nepotřebuju. Já v tomhle asi zůstanu už. Ty gatě jsou boží. Hele, já je viděla a říkám, ty jsou úplně přesně na mě. Ty se mě líbějí, mají zajímavou baru, jdu do toho. A oni fakt mi tak sedějí. To je neuvěřitelné. Kokínka. Kokínka. Jo, kdybyste viděli, co jste... Jo, s tím Teskem jsem vám chtěla ještě říct. Tesco, já si objednávám prakticky každý týden, vždycky ve čtvrtek, mají jako nový slevy, tak se podívám, mám seznam těch oblíbených, všechno, co je ve slevy a potřebuju to, jak to objednám. A vždycky si vybírám samozřejmě ten nejlevnější slot, který je za 69 korun, což je 70, 4x7, 280, 6x... 3 je 1800, tak zhruba, já nevím, třeba 1700 něco. A
teďko, to je za půl roku třeba 1700 za dopravu. A teďko oni udělali nějaký jakože klub, že když si to zaplatím, já jsem zaplatila 899, tak si můžu vybrat, všechny sloty mám zadarmo, prostě dopravu mám na půl roku zadarmo, což jsem říkala, jo, tak to je super, to se mi líbí. A hlavně, protože já jsem vždycky vybírala samozřejmě tu nejlevnější dopravu, to je za těch 69 a ta je večer, třeba mezi 8 a 9 a tak. A ta ráno, když to chcete třeba, buď ještě ten den to můžete mít, že jo, a nebo ráno, tak to je třeba 110 a tak. A teďko to mám vlastně úplně jako kterýkoliv slot zadarmo a ještě mám nějaký jako přednostní, jakože si můžu ty sloty nějak jako, že to. Takže to doporučuju. Já vůbec to Tesco, jako já nevím, proč to lidi víc nepoužívají, ten dovoz, to je super. Cindy, chápu dobře, že se teda vůbec neomezujete sacharidy. Jo, přesně tak, mámo. A ještě navíc, normálně jsem začala jíst cukr a vůbec jako rohlíky a takový. No, normálně, říkám, já jsem včera nějakou večeři, prostě kakao a 4 rohlíky s máslem. Hm? K těm gatím se hodilo to tyrkysový indiánský triko. Jo, to je pravda, že? No jo, máte pravdu. No jo, ale to už bych tomu asi musela jako jezdit, no. No, to k tomu jde úplně jak prdel nohnit. A já asi v těch kalhotách asi nebudu jezdit, já je spíš jako bych udělala nějaký rockerský styling. No a když bych tady to rozstřihla, tak ta lepka by k tomu byla určitě pěkná s těma zelenýma očima. Kde je? Počkej, to tohle není ona. Jo, no, mámo, vůbec se neomezuju, no. A jako nepřijde, jo, mám jako vanu, jo, ale já mám pocit, že jí mám furt stejnou. A navíc teda najednou fakt, kdykoliv si změřím tlak, tak ho mám buď normální, anebo nízký, jo, což jako jsem vždycky takhle mývala. A úplně, jak jsem vám říkala, že v noci jsem se vždycky budila a vedro, tak to úplně mi zmizelo. Takový to, jak tady jsem jakože vedro, jak ta říká, že to je jako menopauza. Já jsem říkala, že ne, že to určitě není menopauza. Buď je to, protože spím jako víc oblečená. A já vám furt říkám, že vlastně mě je, já se potím jako ze zimy. Jo? Mě když je zima, tak prostě se z toho potím. A tak buď je to tím, nebo to nějak souvisí s tím, že prostě žeru. Jo, doma je, dokonce jsem mámo sežrala čokoládu. Jako. No. Právě, takhle si prostě žeru. Ale jako furt si říkám, že to 21. Dám ten detox, to maso jenom. Maso a vejce. Ale jako nejsem si úplně jistá, jestli to vydržím. Tentokrát. Protože přesně jak říkáte, jako žeru úplně, co se mi chce, ale vůbec nemám jako potřebu to nějak jako žrát na tuny nebo tak. Nic. Takže jsem jako zvědavá, co z toho vyleze. Hele, já si vyzkouším nějaký ty džíny. Počkejte, tyhle ne, to jsou ty obrovský. Tam totiž byly nějaký, tyhle možná. A tyhle možná. Jo ne, tyhle šedý kalhoty jsem si chtěla zkusit. Počkejte, ty vypadají totiž hrozně příjemný. K těm, jo, to je foto sem. Hraběnko, jo a... No a vlastně to mlíko, jak Hraběnka říkala, že si nemám tutu, jo. Takže dám si večer kakao. Já si dávám velký kakao, sladký kakao. A nic mi není. Každý ráno vlastně si dávám jako ten můj japonský toast. Hele, kalhoty jsou super, ale jsou krátký. Ale já jsem si myslela, že budou krátký. Já jsem dokonce přesvědčená, že si je někdo neskrátil. Řekla bych, že podle toho stehu je ano, někdo zkrátil. Takže by šli asi povolit. Jsou perfektně taky stretchový, hrozně příjemný. Což jsem si tak nějak jako představovala. Ale to nevadí, že jsou krátký. Tak v tom případě děvčata jenom musíme jako ohrnout, aby to bylo jako, že to je schválně. A prostě vzít si k tomu adekvátní nějaký jako vyšší boty. A jinak gatě jsou taky extrémně pohodlný, protože jsou mi trošku větší. Jsou úplně měkoučký. A právě, že nejsou černý. A jak jste někdo chtěl ten jako trošku šedej styling, tak rohlíky se baští při žlučníkové dietě.
No, akorát si myslím, že dneska kajma s máslem teda. Jo, takže já ti dobrý, tyjo. A teďko jdu, počkejte, který ty černý. Který by mohly být jako, jako menší. Já myslím, že tyhle, to jsou takový mrkve. Uvidíme, co to udělá. Počkej. No jo, počkej, já zase mám zase u to zrcadlo. Nevypadá to, že jsem tam. Takže tyhle gatě výborný. Ještě se teď podívám na ten, na to dole, protože to je vidět, že to je někdo, že to zkracoval. To, je, to poznám podle toho stehu. Jo. Je to jasný. No, to když jako pustím zpátky, tak by mohlo být dobrý. Jsou fakt strašně příjemný, jsou úplně měkoučký. Stáňo, dobrý večer. A to by bylo vtipný, že? Tak já začnu snídat a ještě z toho zhubnu, ne? To z toho už fakt jako zhubnu. Hele, takže... Takový, jako nejsou, já myslím, že to jsou nějaký obrovský a oni mi normálně jsou. Tak asi spíš já teda, asi já jsem, no, jako, no, někdo by se mi tam ještě vešel. Zase jsou jako krátký, ale jsou jako takhle, opět jsou pohodlný, nevím jak vzadu, řekla bych, že jako dobrý. Jsou velký, ale to nevadí. To měl být jako záměr. Akorát, že asi záměr nebyl, že budou takhle krátký. Což zase znamená, no jo, zase jsou zkracovaný, to už vidím. Já nevím, proč to ty lidi zkracují. O to mě dělají schválně. Seru. No ale nevadí, no tak jako... To jsou takový, jak jsou velký ty gatě, jo. Tak oni vidíte, jo, že si je vlastně můžu slíknout zapnutý. Ale oni právě takhle pěkně spadnou. A tím, jak jsou stretchový, tak to jako ničemu nevadí. A mně to je hrozně příjemný. Já to mám ráda takhle. No, tak teoreticky by na ten projekt jako šli, no ale... Taky si musím, počkejte, tak s vámi ty druhý zkusíme. No to mě teda zajímá, už je 18.06, ještě Jošík nemá to. Večeř je hotovo. To by mě zajímalo zase, jak to tady je to zkrácený. To je někdo asi ufiknul. Tak to nebudu s tím dnes, já a ještě zkusíme tyhle. Ty jsou rovní. Ježišmarja, já fuj, jak jsou obrovský, jsem si myslela. A oni mi jsou úplně dobře. Je, já myslela, jaké jsou obrovitý. A oni mi jsou úplně dobře, ale úplně dobře, jako kurva drát. No a ty jsou super, protože jsou dlouhý. Jsou, nejsou jako do zvonu, jsou bootcut a jsou hodně dlouhý. Takže to je paráda. Teď jsem měla ty, a jsou mi jako úplně dobře a já nevím, proč jsem měla pocit, že jsou strašně velký. Tak jako, jsou mi větší, ale já jsem myslela, že jsou fakt obrovský. Tak ty jsou boží, ty jo, tak ty jsou špicový. Až na ty kamínky na těch kapsách, mají na kapsách nějaký trapný kamínky. To nevím, co s tím udělám. Nikdo se mnou nemluví, ne. No, tak si to nechte. Jo, takhle, no, tak ty jsou super. Tyho, tak to já jsem jako mamut, když už nedokážu odhadnout svůj velikost. No, asi jo, no. Malý mamut. Malý mamuťátko. No, ale jsou výborný. V těch bych mohla i jezdit. Že jsou jako dlouhý. Ale to zase... Nich radši budu chodit. No tak co ještě tady teda mám? No tak tyhle 56, jak ty doufám, že mi jako budou velký. Tak ještě si vyzkouším tyhle. Počkejte, ještě tady jsou jedny. Ne, to jsou ty, jak byly pro Vendy a pak si je nechlupá. Ty s tím vysokým pasem. Tak sválně ještě zkusím ty 44 HMK.
To jsou ty, jak jsem vám říkala, že mám nakoupený duforoty s tím zipem na boku, co dělají to plochý břicho. A to je vtipný, ne? Protože já jsem si asi předevčírem nebo tak říkala, že kurně, já je asi rozpářu jedny, abych si z nich udělala jako střih a našiju si je. No tak 44. No, helejte. Normálně mi jsou. Jako tady mi jsou velký, jo. Tam ty mají být prostě, jo, tak, takhle mi tady nemá koukat tolik, jo. To je ta 44. Ale zase bych řekla, že o to jsou jako vyšší. A není to jako, že bych je nemohla nosit, takže si je nechávám. Výborný. A spíš jim tady udělám poutka, abych tam mohla dát pásy. No, takže 44. No, jako oni mi asi polezou, no. Tam jde o to, že ty 38 prostě jak jsou opravdu jako na tělo, jako pouzdro, tak prostě jsou perfektní a nelezou. Jo. Ale já to, tyhle ty kalhoty prostě miluju, protože tím, jak jsou tady plochý, tak si můžu vzít třeba tuniku s páskem do pasu a tady nikde mě nestraší takový ty zipový záležitosti a tak. No, takže třeba jako takhle, jo, takovouhle tuniku a tady pásek a už mám takhle tohle. To zelené bezva na styling. No. Ještě mám pocit, že ty nohavice, asi ty nohavice jsou mi velký nebo nějak, ale tak to nevadí, to jim odpustím. No, spíš jsem v šoku, jako kašte. Jo, jako oni jsou mi velký, ty kalhoty, to ne, jako že by mi byly úplně, jo, ale se mi zdály prostě jako obrovský. Co to tady nemá? Sperma nebo co? Fuj. Do not reach, co to je za velikost? Radši, ať to ani nenajdu, ono to tady není. Velikost tady není. Tak tu jsem teda pěkný mamutík. No jo, tak co nadělám? Tak si z toho neposil. Jo, tadyhle už mají dva ty kamínky odlouplý, takže tam zbylo jenom to lepidlo. Ještě. Ach jo. Jako jsou velký, ale mě to nevadí, mě to je příjemný. Ale ty žlutý, no tak si jich jsem úplně... To jsou 40 ty žlutý. Ty jsou tak příjemný. Takový, já nevím, takový mě to vzbuzuje jako rockerský ten vibe. Hlavně se mně líbí, že prostě v zimě, jak furt ty všechno, jakože chodím v černým a tak, že mám něco jako na rozstřel. No, tak děvčata. Jo, tyhle ty. No. Tak ty si nebudu zkoušet, protože kdyby mi náhodou byly, tak to už bych se asi zhroutila. Ale tyhle ty 650, ty jsou boží. Helejte, jak oni tady mají. A to tam měli i modrý, jako, jo, takhle velký, asi taky 50, taky s dírama, jo. Se mně strašně líbí toho materiálu. Tak aspoň snad z těch něco vytvořím, no. Taká bunda nebo taky. No a tadyhle ta košile. No, takže tenhle svetýrek. Jo, ještě ty béžový kalhoty jsem chtěla zkusit. A pak tady mám to pro Verču na to mimino. A to jsem si říkala, že nebudu ukazovat, ať má nějaký překvapení. Já to nastyluju hned. Aby to jako mělo, jakože tohle se hodí k tomuhle, tohle se hodí k tomuhle. Dítě už má na 2 roky dopředu oblečky. Prsna. Jo, ještě tadyhle tu jsem si, ještě tohle jsem si koupila, ještě tuhle průsvitnou kabelku. Víte, jak já jsem ujetá na tyhle průsvitný plasty, jo. A napadl mě design na boty, že bych si vyrobila boty. Jo. Je to špinavý.
Ale já jsem prostě ujetá tady na tyhle věci. Vlastně říká, helej, toto je skoro stejná jako tady, tato je Gianfranco Ferré, tadle, jo. A já si takhle do ní dám třeba nějaký něco jako jinýho. A tadle je vlastně skoro to tež. Ujetá na plasty prostě. Už jsem měla pořídit nějakou firmu recyklační na plasty. Jsem všechny plasty domů bych si vzala. Magor. No a už mě to víno, jako vám řeknu, že teď jak jsem vyměnila jakože víno za to nealko pivo, nebo vůbec třeba piju tu Coca-Colu, že já jsem přišla na to, že já takhle večer jak piju to víno, jo, tak já to fakt pila jak vodu, ale ne jakože abych pila víno, ne, já jsem prostě asi jenom měla jako potřebu něco jako se napít, jo. Jako, ne ani žízeň, to taky ne, ale jako prostě, že bych cítila žízeň, ale prostě jako spíš se napít. A teďko, jak jsem vyměnila místo toho vína, jak si vždycky dám, tohle jsem chtěla ochutnat, jako jo, jak je to v té krabici, ale tak já si místo toho dám, počkejte, chci zkusit ty bílý kalhoty. No to bude katastrofa, ale nebojte, já to zase mám namyšlený, jakože samozřejmě přesto si dám něco skoro ke kolenům. Tím pádem z těch bílejch kalhot nám vyleze jenom jako malinká ukázka. Samozřejmě vršek ukazovat nikomu nebudu. Nejsem debil. No, tak halejte. Jo, takhle. Takže asi tak potuť. Tady potuť je ta celulitída, tady takhle potuť bych potřeba být zahalena. Což teda už by zase bylo blbé. No nemít tady ty tunitý celulitidy, jak ona tady je vidět, ty hrboly, tak by to bylo dobrý s kalhotama, jako s vysokýma botama. No. Jako takhle, on třeba někdo, kdo tomu nerozumí, by si mohl myslet, že to dělají ty kalhoty, jo, ty boule. Ale budu já riskovat, že si to... Počkejte, tady mám tyhle boty. Jo, tadyhle. Jo, takhle. Takovýhle gatě. A tu dlouhou bílou košili bych na to, jsem na to jako chtěla dát. A říkala jsem si, jako, že by to šlo, no ale... Nešlo. Leda, že bych si pod to ještě vzala nějaký, jako... Se mě ptáte, jestli u nás tak prší? Předtím pršelo, teď nevím. Řekla bych, že teď ne. Předtím, my jsme přijeli z výšky, odsedlali jsme koně. A slejvák jako prase. Ale jinak by byly dobrý ty gatě, tyjo. Kurňa, hele, ono kdyby byly o kousíček větší. To je strašný. To snad není vidět ani... Ani bez těch kalhot to snad není tak vidět, jako v těch kalhotách. To je hrůza. Co nadělám? Kdyby bývaly byly... Oni tam měli mraky těhle kalhot. Vytáhnu bílé džíny. No, já je... Nosit nemůžu nikde, souhle celou letídu. Rudím celka před 10 minut začala. Bydlíte někdo u Tábora? Jsem našla domek u Tábora. A nejsou to nakonec varhole na těch kalhotách? Asi ne. Tady v Plzni průtrž úplná apokalypsa. No, bílý džíny já vůbec nemůžu nosit. To by vypadalo jako
když mi dali nohy do sádry. No, tak děvčata. Mějte se hezky. Nic jste si nekoupili. Teda Alenoušek. Děkuju Alenoušku. A vy ostatní, jo, vám už nic kupovat nebudu. Je to. Čau, prdel.